Kapitola 10, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Co pak budeme počítat? Aha, budeme počítat rozklady. Takže desítku. Napíši si tady 10 koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Do jedné ruky 4, do té pravé, vymaluji. A kolik je schováno v levé? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Samozřejmě. Teď 10 rovná se 6 a 4. 10 můžu rozložit, ale mohu si to říct ještě trochu jinak. 9 a kolik mě chybí do těch 10? A 1. Nebo také mohu říct, ke kterému číslu já přidám dvojku, abych dostal 10? K osmičce tak. Říkat si to můžete, jak chcete, znázorňovat tak, jak chcete. Nejdůležitější je, aby ten rozklad byl správně. Takže 10 rozložíme na správně 5 a 5. Zbytek vypočítejte sami. Pozor, zde rozkládáte šestku, zde rozkládáte osmičku a zde rozkládáte sedmičku, abyste na to nezapomněli.